Můžeš mi prosím tě říct, proč tak drsnej název vaší skupiny? Jo, no, to totiž, my si jako se původně jmenujeme jinak, jakože v naší roveři my máme totiž název Pust Maso, což má hodně hlubší smyslu a máme pokřik taky Pust Maso. A když jsme se tam přihlašovali, tak nám to nějak pořád nešlo, a pak už jsme byli nějaký takový naštvaný celý z toho, že se nám tam někde přihlásil, tak už jsme tam dali, on tam nebylo za cizí, ale to řekni to. Prdelky. Tak máme to tady. A to no. A pak už to nešlo zase smazat, takže prostě hruza. Takže vlastně ostuda z nedopatření. Tak děkujeme.